Ahoj, děti! Na straně nadepsané F4 v prvním cvičení máme další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tady budeme procvičovat skládání slov. Na obrázku je zvon. Takže diktujte písmena. Z, V, O. Výborně. Další slovo. Tak, řekněte, a protože to je jedna slabika, která obsahuje čtyři písmena, tak chci hnedka písmena. S, l, o, n. Další. Pozor, tady to má dvě slabiky. Mhm. rozdělte. Tak. Nápověda. Fred. Pozor, to jsou čtyři písmena. F, R, E, K. Náročné slovo. Fredka. To hledáte. Drak? Mm -mm, míč ne, ale ten sport. Ano. Fotbal. Fotbal. Výborně. Další slovo. Mm, kdo si to pamatuje? Název pro tento kabát. Frak. Tak a ještě. A dokážete? Výborně. Takže, poslouchám. Flet. Na. No. A ještě jedno slovo. Už říkáte písmena. Del. Fín. Výborně, tak. A ještě druhé interaktivní cvičení. Tady budeme poslouchat kolegu, jo? Fontána. Fontána. Slabiky. Fontána. Pomůžu von da na. Další slovo. Delfín. Tak to jsme skládali před chvílí. La. Děkuji za nápovědu. Složili jsme slovo delfín. Fasáda. Fa. Sa. Da. Flek. Fa. Dobře. Frak. To jsme už také skládali. Frak. Flétna. Létna, chvíli jsem hledal to, takže ještě jedno slovo. Fredka. slovo Fredka jste mi dokázali nadiktovat. Děkuju, dobrá spolupráce. Myslím si, že skládání slov se velice lepší.